mé jméno je Martin King a já vás vítám u mýho dalšího videa a dneska si zahrajeme minihru s názvem Bed Wars na serveru Survival Games. IP budete mít určitě v popisku videa. Co se zakučkal. Asi dojelo, co je jiný volný. Ale má mapa Houses, tam mě hodně baví. A jdeme party na redstone block. Skáčeme a možná dáme parkour, abyste viděli moje skilly. Nevadí. No a takže jo, mapa Houses, to je super. Nebo první na Ironman, na planku. A já to je úplně dobrá taktika, se vždycky tady. A doufám, že se vám tohle video bude líbit, určitě dejte like. Po případě odběr nebo zanechte nějaký koment. A dneska jsem si udělal nový outro, pokud někteří z vás nevíte, co to je outro, tak to je na konci, že tam píšou třeba thanks for watching a zanechte koment, po případě like a to do. A jsem si dneska udělal nový, i intro jsem si dneska udělal nový. Takže to potom, dokonce si můžete hlasovat, ten s vámi bude líbit víc. A mně osobně se líbí to druhý, co jsem si dneska udělal, protože mi to bylo teda díl a no ještě tam to se jakože moc nepovedla. Ok, ty můžeš. A bacha záde, bacha. Uvla. Ne, to je probůz. Nejdeš na nás. Ne! To jak je možné? What is Ne, počkáme na nějaký ty irony. Doufám, že trošičku i poskytne. Dneska bude bohužel video sám, protože nikdo nemohl natočit video, neměl čas. Dneska je sobota, nevím, jestli to vyjde úplně dneska, ale no prostě nevím. Protože zítra máme nějaký turnaj ve Františkových Lázeních, takže úplně nevím, jestli to vyjde dneska nebo zítra. Tak už máme trošku lepší věci. Takže už bychom mohli jít do toho středu. OK, jdeme. Jdeme tam. Už máme asi nejlepší věc z nich. Já jsem mluvila. OK, jdeme. Pojď, ty seš down. Jo, dosáhl nějakou, jak bylo. Jack it up. Jdeme na ně. A nebo ne, oni jdou taky na nás. Nebo na mě jdou. No, na nás asi nepůjdou, ale... Nebo zatím nejdou. Skill! Yes. Skill. A tady je to skill.
jo, je down. My jsme si se taky down, ale on je taky down, takže to je super. To je super. Možná tady bude i hudba, nevím. OK, jdeme. Děkuji vám za tyto krásné věcičky. OK, takže potom je bonka. Musí kontáč, no do vertičku. A možná bychom mohli i na někoho zaútočit. Protože máme žádný super věci. Já si sám naděl, to už je nějaký protivník. To super. Takže určitě budu rád, že to škoda pošetem, když se vám vidět. Bylo intro 1 nebo intro 2. Legendary. Autem Legendary. Můj Legendary sport, já ho zabil. Jenom s krabetičkou jsem ho zabil. To nám měl myslím, retro game, ale to myslím, že měl taky. No to ne. To neřešme. To nahoře. Nevím to co. Možná nebude i nějaký Iron. Ne, nebude. Nevadí. Možná mluvím potichu. Fantázia Studio, tak jo, mám úplně na nejvíc, takže to je super. Koupíme si jídlo, obleček a kostičky. Jaj. Jdeme. To je tak blbý, když on tady avkuje. Neřeš. Prostě hláš to. Neřeš. Bohem krutý světa. Jedna rána a jsem dál. Ne, jde na nás. Máme už oběstavnou postavu. Proto uvidíme rumpáč. Nevím, o co se snažíš, kámo. Ale hele, evidentně jsem asi dal. Já jdu za ním. Takže tady se asi potom vždycky nejvíc. Jaj! Já se na to vypošlu. Yes. Jako na to, že naším jedinej, tak mám docela nebojský věci. Já jsem ten čas play dlouho vpřed. Hele. A když koupíme na straničku, tak já jdu pomoct. Jo, nemám vybe. Bloky a ještě jídlo. Ach jo, jdeme útok. Už ten stát. Jdu vám pomoct duši. No. Duši a dušandy. Nechci tam tady. Jdeme útok. Útok asi úplně nepůjdeme. No,
se mě. Pomoc. OK. Jo, koupíme si určitě. Hele, já nejedu útok. Útok, Sparta. Možná nebylo na Ironech. Když se teď udělá nějaký věci. Jo, jasně, teď kupuje. Ani neví. Ani neví. Jedna. Ježiši! Ne! Kurník. Ne, dej mi to. Nebo na 2 rány, jo? Tak to ne, hej, ale... Hej, haha, měl anti-cheat. Já do ní mášil. Najednou třeba anti-cheat. Chtěl bych. OK, jdeme asi domů. Nemám kam to jdu. A tak půjdeme, já půjdu určitě na ty green, protože tam je jenom jeden hráč. Je to dvojka nechutno. OK, to jsem si to žvejk vyhodil. A proč tady kecá takový nepodstatný věci? Určitě, protože já jsem úplně rád, že jsem si nainstaloval Camtasia Studio 8. Sice je jenom na 30, ale to mi vůbec nevadí, protože určitě aspoň využiju to natáčení, takže na chvíli aspoň videjka budou z té Camtasie. A mám pak ještě Bandicam, ale ten zatím, protože mi nepoužívám. Takže zatím asi jde jenom na tu Camtasiu. Kupíme Matildy. OK. Jdeme na ně. Jo, já jdu na ty greenhle lidi. U mě z pohledu to zatím moc asi není akční, protože furt umírám. Jo, vím, že je to 12, jakože teď taky umřu. Jsme jenom dva. Tak jdem. Odkodem. Vypušte kraken. Tady stavím. Ale oni se teď bojí. Teď utečou a já jdu útok. Hop, jdeme. Adios. Aby se semka nemohl dostat, nebo možná i doma. Není doma. Jo, showdown. Boom! Marek Hero. A koupíme si rovnou i 2 lucky bloky. Navíc máme. OK. Luk! A meč. Explosive! Oh my god. Ještě by to chtělo jeden gol. Ale víte co? Já nebudu riskovat. To si dám do toho. A... Ne, oni mají, ale ty Blue mají furt ty legendary. Ty kvadrony mají legendary. Tak jo. OK. Tam za kamerou. Jack it up. Čau. Jo, je down. OK, je down. Takže to se nám docela povedlo. Tyhle akcička. Takže teď jdeme pro ten šíp. Jeden. Yes! 4, možná si můžu napokat i Iron Man. Nechci úplně přehánět. Au.
Jo, určitě si, mám 15 kódů, jo, super. Ne, on mi vzal ten exploziv. Nevzal, co tam dal? Jo, trojkový je čestný. Tohle tam dáme. Teď se nám docela začalo dražit. Takže sem si dáme toto, kovíme si tam lucky bloky. Ale ještě skoro nikdy mi nepadl ten. Legendary. Level 3, to se taky hodí. A koupíme si skrenčku. Iron Match. A Iron Match. A jeden dolů. Akorát naší. Akorát naší nám to zbylo. A my to dohrajeme na chvíli. Takže teď bych jsem šel útok na někoho. Teď bych jsem šel na někoho útok. A jdeme, já to asi už za chvíli ukončím. Protože to budu muset. Takže jsme jeli. Takže budeme na bůj. Takže na red. I na red jdeme. Jdeme na red. Utíkej. Tak jo. My budeme mít skryčku taky. Snad. Jo, tak jo. Jo! Jsou down? Ty seš taky down? Haha, tak teď jsem se rozjel. A teď jdeme na ty modrý, ty už jsou poslední. Takže ty bychom taky mohli vykilnout. Tak a jdeme na modrý. Jdeme na ně. Pak bude ještě asi největší problém najít toho jednoho červeného. Tak jo, dojíme se a utíkáme. Tak, Legendary down, druhý je down. Ani jednou si mě nehytli, jsou down. Úplně v pohodě. Jeden je down. Tak a následujeme. Pojď. Pojď, to dáš. Jo. Tak a já jdu na toho červeného. Tak. Hele, vidím ho. Ne, ten jde na nás. To nesmí. Tomu jen tak neprojde. Hop. Ne! Musíme zabít toho červenýho. A už jsme to jasně vyhráli. Plně jasně. Jsme se sekli. A on jde na nás, ten červený. My to ještě nevyhráme. My jsme zničený. A já nevím, kde je ten můj spoluhráč. Ne. Mě asi viděl. My jsme to asi už prohráli. Ale nevím. Ještě nás ten může zachránit. To nevím, ale... Jo! My to vyhráli! Jo! My to vyhráli. Takže doufám, že se vám video líbilo a zatím čau!